Ahoj, vítáme tě u našeho nejnovějšího videa. Taky zdravím. Tak Michale, na co se podíváme v dnešním videu teda? Dneska si představíme HiFiMan Anda, sluchátka. Není to náhoda, je to vlastně můj úmysl, víš to, že jsem jakoby to hodně chtěl představit tyhle sluchátka, protože v jednom našem videu předtím, když jsme testovali Nada C700 tesilovač, tak jsme na vyzkoušení Bluetooth zkusili HiFiMan Anda Bluetooth verzi. To si pamatuju. A já z toho byl tak nadšený z toho zvuku, že vlastně jsem si hnedka sehnal sluchátka s drátovou verzí, protože já jsem stali dráteníka, všechno musím mít propojený drátem, ale i ty Bluetooth musím tenkrát říct, že hraje skvěle. Kdo fakt hledá sluchátka Bluetoothovou verzi, něco víc, nějaký lepší, vyšší model, tak určitě čáhne potom. Ale já bych teď divákům hrozně chtěl představit ten model, který mě tak uchvátil, klasickou drátovou verzi. Nebudou tady sami dneska, když se podíváme, dáme si kompletní unboxing, jsou úplně nové, takhle vlastně by jakoby přijdou zabalené. Je to docela vidět, že podle pěkných popisných znaků. v takhle nebalení přijou, prostě takhle vidíme. A aby jsme si představili třeba řadu pod tím a řadu nad tím, i když jenom krátce, spíš se chci hlavně věnovat těm Andám. Musíme to někam zapasovat do toho portfolia. Tak tady jsou model pod tím, tady je model nad tím, HiFiMan Aria a budeme to pouštět spolu se sluchátkovým zesilovačem legendou, opravdu etalonem Hugo 2. Jasně, je to převodník a sluchátkový zesilovač, aby vlastně měli tu pořádnou šťávu. Jasně. A asi použijeme zdroj, použijeme Tidal přes tablet, notebook, ještě nevím, jak to uděláme, ale to vlastně to dostupné, co vlastně dnešní uživatel... Co jako normálně používají lidi, aby jsme to nějak napodobili co nejvíc. A můžeme možná ještě použít klasický nějaký přenosný to sluchátka, tak kdo chce chodit po bytě nebo někde s tím venku, tak může samozřejmě použít. To přece HiFiMan začal s high-res přehrávačema. Taky dává to k tomu smysl. Přesně tak. Taky. Krátce si pojďme si něco říct, pokud to diváky zajímá něco o HiFiMan. Je to relativně mladá značka, i když relativně dneska 2007, začátky šahají, možná plus minus rok takhle. A za tu dobu se vypracuje opravdu po firmu, která jakoby má obrovský jméno ve sluchátkách. Potřeba říct, až vlastně to diváci uvidí, jsou to magnetopolární sluchátka, které jsou otevřené. Jo, není to ta uzavřená konzola, jsou to otevřené, takže a když poletíte v letadle 8 hodin Londýn, New York, tak vás asi jakoby cestující zabijou, ale na běžný noční venku ještě když jdeš někam na procházku, něco ze psem, ale primárně doma. Jo, právě prostě ty sluchátka tím můžou napodobit zvuk drahých beden, což se na tom líbí, ten otevřený ty konstrukce. Nebudeme zdržovat. Tak jdeme na samotný unboxing HiFiMan Anda. Tak transport vidím vyřešený, kudy případným nějakým nárazem. Docela dobrý, že to není samotná krabice. Tam ještě výplň. A ještě v bublince. Dáme bublinky. A vypadá to, že nás kouká opravdu luxusní krabička. Povídání, certifikát. Tak 2 druhy kabelů. Že to není klasická redukce, ale jeden velký jack, menší. Takže 2 kabílky a samotný sluchátka. Tak, tady vidíme, že každý to sluchátko má svůj vlastní jack. Že to není jeden a že to není spojené mostem, ale klasický jack. Tak, můžeme zabrat, jestli uvidíme vlastně tu nanomembránu použitou. Tak, velikostně jsou velký, mělo by to být vlastně pohodlný, jak je známe z té Bluetooth verze, tak díky té velikosti, díky té konstrukci jsou neuvěřitelně pohodlný. To je úplně super. Tak to si potom asi řekneme ještě při samotném testu. Já si takhle zkusím dát pravá a levá rozdělenou. Tak.
No, to je jak když člověk nemá nic na hlavě. Tuším, že gramáž je 400 gramů přesně, což je opravdu vůbec nic. Jo. To když člověk bude poslouchat hodinu, 2, tak vůbec nebude mít pocit, že ho něco tlačí. Prostě ta pohodlnost je úplně skvělá. Tak a to je asi úplně kompletní obsah krabice, už mě napadá, co by tam jiného mělo být. Jdeme si je vyzkoušet v praxi. Po velmi pěkném a povedeném unboxingu se pustíme na samotný test. Musím teda říct, jako Líbila se ti krabice, viď? Ta krabice je parádní. A to zpracování, jo. Ze všech těch 3 modelů je nejhezčí. Přesně jako vidíš, že má obšitý, jo. To je imitace jakoby kůže. To je fakt jako krásný. Je vidět, že na ty sluchátka sází hodně. Tak samozřejmě teď ten boom těch sluchátek, že jo, je jsme velký. v covidové době, lidi tak, jsou doma, poslouchají. A poslouchají si sluchátek hodně, no. Takže. A tohle je fakt... Jo, ta krabice opravdu na mě dýchá taky. Pro mě jako překvapení, že není vlastně stejná jakoby prémiová i z těch hárí, jo. Ale samozřejmě důležitý je, aby to dobře hrálo. No, samozřejmě. Já ti krátce jako představím tyhle 3 modely, nejsou tady náhodou, protože jsou jakoby řazený za sebou. I když teďka vlastně je oznámený model XS, který je trošičku nad Sunderama. Dobře. Ale protože ještě jsem ho neviděl, neslyšel, takže nevím, doufejme, že se mi ho podaří dostat a představit ho divákům. On má vlastně podobný měníče jako Ananda, takže evidentně, kde se říká, že ten zvuk díky tomu bude lepší. Vlastně hned se k tomu dostanu vlastně ty Sundary, jak vidíš, že mají. Sice využíváš tady už tu technologii toho Hifimanu skvělou, ty membrány a všechno tu jejich technologii, ten jejich know-how, ale vidíš, že ten design zakluvacený podle mě i míří na to, že ty lidi opravdu i co třeba nosej, možná i kudy, řekněme, stabilitě toho kulatýho měníče ven a tak dále. Jo. Každopádně, co si myslím, že ty Anandy, jak mají vlastně takhle už ty náušníky, že prostě ten tvar, že díky tomu je ten zvuk lepší. Jo, když se podíváš vlastně, že všechny ty Anandy, ty vyšší, už ho mají takhle. Tady jsme na nějakých necelých 10 000 korun a řekl bych, že ty sluchátka opravdu těch 10 000 hrajou. Jo, že to je fakt super. Pak máš Anandy, který stojí necelých 25. A tam bych řekl, že ten rozdíl je opravdu brutální, že ty sluchátka klidně, kdyby stály víc, nikdo nemůže říct ani slovo. Jo. Skvělá neutralita, detail, přednést, úplně super. A jednou tolik, to je pro mě zajímavý, to je Arie, který teda jako při delším poslouchání zjistíš, že jsou opravdu lepší. Jo, zase na tom detailu, prostě je to znát, jo, prostě ta cenovka, ale stojí jednou tolik. A otázka, samozřejmě sluchátkáři asi se mnou vůbec o to nebudou bavit, rovnou mi řekne, že to stojí a já jim budu věřit. Jo, ale třeba pro mě ten poměr cena výkon mi vyšel nejlíp Anandy. Je to opravdu skok do opravdu postivého zvuku, kde ten opravdu je to krok high-endu, když to takhle řeknu. Jo, za 25 000, necelých 25 000 korun. Úžasná věc. Já se nemůžu dočkat, až si je dáš na uši a poslechneš si je a řekneš mi, co na ně říkáš. I když trošku riskuju, protože vím, že ty posloucháš trošku energičtější muziku. Řekněme, že ta otevřená konstrukce je spíš ke klasice, k rocku, ale samozřejmě i nějaký teď, jako nechci, na techno to asi úplně nebude, ale jsem zvědavý, co opravdu na ně řekneš. No jak jsi říkal, nás oslovili, hlavně při tom videu jsme dělali na Dace 700, tam se mi jaký líbili. Jo. A tam jsem nějak poprvé do kontaktu s nimi přišel, s těma sluchátkama, tak jsem zvědavý na ten model, jak to bude jiný. No, praktickou ukázku si uděláme, no. Vyzkouším si. Ještě, než vlastně si dáš na hlavu, ještě možná důležitý říct, tady vidíme předtím, jak vidíš, že u těch základních Sundar, že máš nějaký kabel, nechci říct obyčejnější, ale prostě nějaký kabel. Tady máš už zase jiný trošku. Je teda super, že tenhle kabel není snad možný zamotat. Jo, že to je super, tam opravdu někdo přemýšlel. To je bomba. Když se na něj sáhneš, tak on má takovou zvláštní povrchovou úpravu, netradiční. Je to tak? Je to takový, jakoby, dávalo by to smysl. Není viď vlastně, klasický kulatej, viď? Jo, přesně tak. Má takový, když si ho zmáčkneš tady tuhle část, tak jakoby prostě zamotat nejde to. A tady už vidíš, že zase se nešetřilo ještě trošku výše. Nicméně ještě k těm áriím, abych jako úplně, aby to nevyznělo tak, že jako za to, co stojí. Oni dokonce mají jakoby membránu použitou z H1000, což jsou jejich high-endové sluchátka kolem 90 000. Jo, až to jsou skvělé sluchátka. Jenom prostě tím, jak jsem byl nadšený z těch Anand, tak proto zvolíme dneska ten test převážně na ně. Jo. Koukám, že koncovky neutry. Pěkný. Pojďme na to, když si na hlavu a zkoušej. Super. Takže používáme převodník. Jo, používáme vlastně Hugo 2, převodník a sluchátkový zesilovač, je to prostě etalon. Jo, sluchátkáři budou vědět,
Je to opravdu špičkový převodník leteckého hliníku z Anglie. Všichni moc dobře, kdo používá sluchátka firmu Chord Electronics, určitě znají. Jo, jak je to legenda, tenhle model už přece. Tak, pojď na to. Tak já si vyzkouším. No, abych ti řekl pravdu, podle mě jako za relativně dobrý peníze dostaneš strašně moc detailů a krásný zvuk. Líbí se ti to, viď? Je to hezký, je to líbí. Oproti, když bys stavil klasický hi-fi systém. Jo, a ještě to vlastně na tu hudbu, co ty posloucháš, se to trošku bál, ale vidíš, že i ta dynamika tam je. Jo, přesně tak. Jo. To nebyl žádný problém s dynamikou. A to říct, řekni asi divákům, co ty posloucháš. Tak zkoušeli jsme samozřejmě rap, zkoušeli jsme elektronickou hudbu. Tam je to prostě ale hlavně i subjektivní pocit, že jo. Samozřejmě každá skladba je trošku jinak nahraná, ty novější, ty starší, takže je tam jako rozdíl v tomhle, ale říkám, když to porovnám s klasickým systémem, co člověk poslouchá doma, tak ta investice, když si to posčítáš a tak, máš to jednodušší. Za 25 000 korun, když nebudu brát, řekněme, nějak ten zesilovač tak dále. Jasně. Máš v podstatě vlastně špičkový zvuk, jak kdyby si měl reproduktor. No. To je na těch otevřených sluchátek to dobrý. Možná ještě dobrý říct k tomu, když jsem nakous to, že vlastně investice do nějakého zesilovače. Tyhle sluchátka jsou ještě, proč jsou tak dobrý? Aspoň si myslím, že ty vlastně i díky citlivosti je můžeš ještě použít, řekněme, na mobilní telefon s dobrým dakem, případně nějaký, jak jsme ukazovali, ten malý přenosný přehrávač. Když to ARIA už, abys vlastně z nich vytáhl to, co to ti dokážou nabídnout, jo, ale je to opravdu, jsou opravdu skvělé, ale už by to vlastně chtělo Hugo. Jo, nebo nějaký jiný kvalitní. To samozřejmě ten Hugo, to tady poznáš, taky víš, dáváš tomu prostě. Ten ti vlastně přidá trošku jakoby tu šťávu a tu kvalitu. To je super převodník, takže. Ale já jsem jako rád vlastně tu muziku, kterou ty posloucháš, že ti nechyběla ta dynamika, trošku jsem se toho bál, takže diváci, kteří třeba jakoby hledají takový sluchátka a bojí se toho, že ty otevřený sluchátka, protože ty zavřený ti dají ty basy, že jo? Ale malinko asi ten prostor postrádáš. Takže to vlastně i tady ani nechybí. Jako jsou skvělí, já jsem rád, že jako jenom to potvrdil. Pocitově je to rozdíl, samozřejmě, pokud máte zavřený a ten styl otevřený, je to takový jiný najednou, to poslouchání. Takže tady... I ten člověk vedle vás pozná, že posloucháte jiný to je samozřejmě nevýhoda, říkám, jako Londýn, New York, ty lidi zabijou prostě umělohmotnými vidličkama, co dostanou na jídlo, že jo, v tom letadle, že jo. Ale jinak prostě doma nebo nějaký jako ještě chození venku, kde není nějaký v centru nějaký ruch nebo tak něco, je to super věc. Takže divácky poprosím, aby jakýkoliv dotaz tentokrát na Matěje, jak se mu ty sluchátka líbí při tý, kdo poslouchá jeho muziku, nějaký, řekněme, techno a rap. Takže za mě všechno, já doufám, že jsme řekli úplně všechno, ale zase opět, kdybyste měli nějaký dotaz na tyhle tři sluchátka, který tady máme, a ještě říkám, slibuju, že jestli se mi dostanou do ruky XS model, který vlastně je lehce nad Sunderama a už mají dle obrázku takovýhle tenhle tvar měníčů, tak jak se s tím popasovali. Věřím, že budou taky dobré. Tak jo. Za mě asi všechno. Mějte se krásně. Uvidíme se u další videa. Ahoj.